Brána Source na tu velkou clonu. Zdanavičius si věří na trojku a je úspěch. Ale na druhé straně pochvalme obranu domácích. Zdanavičius za 3 body. 49-30, vyhrál obě první 2 čtvrtiny a přichází klasicky rozhodující. V brněnské obraně a nedobrání Viorala. Znamená další body na pardubickou stranu a tahle 15-20 bodů, ale pak také měl zápas, kdy se moc neprosadil. Na straně hostů teďka Time Gordonem. Ondřej Šiška. Zdvojení. Zdanavičius za 3 body a úspěch. Části. Hraje na útočné polovině Brna Rychtecký. Zdanavičius povzbuzený úspěšnou dvojkou se... Nijak vězně v tomto zápase, 50% úspěšnosti pouze pro Medvědy. Zdanavičius za 3... Tu přihrávku vychýlit z toho směru. A Tomáš Zdanavičius! Kulpan. Zdanavičius je tam i sám a je přesný. Dáňa chtěl dojít až do koše, to se mu nepovedlo, ale Pumprla nedokázal zachytit balon. A vše trest! Šiška. Chtěl si narazit se Zdanavičiusem, ten nakonec dlouhým pasem Viktora Pulpána. Přivánek zvedat ještě nebude. Zdanavičius, ano, za 3 body, Tomáš Zdanavičius! A to jsme odehráli pouze 3 minuty. Za 3 body Zdanavičius! Lucio už je na 5 bodech v tomto zápase, teď vrací na Ondřeje Šišku. Zdanavičius, dlouhá dvojka, konečně se... Zdanavičius jen předá Křivánkovi a zacloní. Teď za 2 body ze střední vzdálenosti. A Brnu to navíc teď úplně nešlape ani na útočné polovině. Zdanavičius to bere na sebe a jdou zpátky náskok, ale oba týmy se v posledním úseku celkem často střídali ve vedení. Děčínský tým a první body pro kapitána děčínského týmu. Vždycky bolí nejvíce. Brno 24 vteřin dobře brání. Do ničeho Píšek nepustí, je z toho těžká střela, ale Brno... Ještě lépe Filip Halada. Aktuálně už 8bodový střelec. Teď zatím dali pouze 11 bodů za celou druhou čtvrtinu. Zdanavičius přidá. A teď to Šiška, chtěl jsem říci, udělal výborně, taky že ano, nakonec toho. Přivánek. Zdanavičius teďka má možnost jednoručky, je to tam.